František Novotný byl komunistou. Do komunistické strany Československa přišel záhy po jejím pátém sjezdu. Datum vstupu do strany měl v průkazu vyznačeno dnem 20. května 1929. Tomu nebylo ještě plných 20 let. Narodil se 18. října 1909 ve Skutči v kraji kamenických dělníků. Kolportoval komunistický tisk a postupně se měnil ve stranického funkcionáře a agitátora. V letech 1935 až 1938 zastupoval rodné skutečsko v krajském výboru KSČ. Po rozbití Československa František Novotný změnil způsoby své práce. Zapojil se do ilegální stranické sítě, roznášel po tajmu ilegální tisk, pomáhal v těžkém poslání ilegálně žijícím stranickým funkcionářům, podporoval rodiny zatčených komunistů a hlavním odbojovým záměrem pro něj bylo vytvářet podmínky pro přechod k ozbrojenému protinacistickému odboji. Od poloviny okupace organizoval se svými přáteli v České rybné a okolních vesnicích základny pro pomoc sovětským občanům, kteří uprchli z nacistické poroby v Německu. Odhaduje se, že kolem své organizace, která zahrnovala obce Miřetín, Zderas, Proseč, Rychnov, Pustou Kamenici a další obce, soustředoval na jaře 1945 kolem 400 ilegálně žijících sovětských občanů. František Novotný měl velkou snahu získat pro tyto odhodlané lidi zbraně a přeměnit skupinky uprchlíků v partizánské jednotky. Proto také navázal spojení s podplukovníkem Josefem Svatoněm. Od něhož, jako od vojáka v odboji, Považoval získání zbraní za nejreálnější. Když 1. listopadu roku 1944 podplukovník Svatoň spolu s kapitánem Soškou padli u pasek, zůstával uznávaným řídícím střediskem odbojové práce mezi svratkou a skutčí novotného domek v České rybné. V průběhu zimy roku 1944 až 1945 navázal novotný nová spojení s různými odbojovými proudy a skupinami v kraji, ale tyto kontakty vesměs nevedly k zamýšlenému přerůstání odboje do partizánské války. Zcela novou situaci vytvořil přechod partizánského a spravodajského desantu majora Melničuka Orla na Svratecko. Podle dochovaných svědectví už 28. března 1945, za dva dny po přistání parašutistů, s nimi novotný získal spojení a přišel na schůzku s jejich velitelem. Jakmile si Orel ověřil vyspělost odbojové organizace kolem České rybné, rozhodl se pro její partizánskou přeměnu a pro napojení na vpřed. Proto vyslal počátkem dubna 1945 na Prosečsko dva zkušené příslušníky své výsadkové jednotky: Ašota Saruchonoviče Oganisiana velitele partizánské čety, který vystupoval pod krycím jménem Míša Kris a staršího minéra oddílu Michaila Jakovleviče Ignatinka, známého pod nepravým jménem Míša Varšavský. Oba měli bohaté zkušenosti z partizánských bojů na západní Ukrajině. K vyslání do bojů v týlu nepřítele v Československu se dobrovolně přihlásili na počátku roku 1945. příchodem obou výsadkářů začala v České rybné a okolí krystalizovat vyčleněná partizánská skupina oddílu vpřed. Velitelem rajónu byl Míša Krys, jeho zástupcem Míša Varšavský a politická práce byla samozřejmě svěřena Františku Novotnému. Některé historické doklady jej výslovně uvádějí jako politického komisaře skupiny. Stále partizánské jádro kolem těchto tří hlavních organizátorů tvořili necelé dvě desítky partizánů. V jednotlivých vesnicích měli své spolehlivé základny. V České rybné to bylo samozřejmě u Novotných a dále u bratrů Osinkových, v Pusté kamenici u Jana Černého a Františka Drahoše, ve Zderazi u Výška, Krejzy a Bohumila Adamce, v Myřetíně u Macháčku a podobně. Kolem nich pracovala síť spojek a pomocníků a konečně v lesích žily skupiny sovětských běženců, připravené kdykoliv k nasazení do bojových akcí. Nejlépe zorganizované skupiny sovětů převáděli odbojoví pracovníci podle rozkazu majora Orla na Svratecko, aby tam posílili bojeschopnost tamnější partizánské fronty. Po upevnění organizace soustředili partizáni svou pozornost především na rušení železniční dopravy. Z podmětu sovětských bojovníků začal František Novotný usilovně obstarávat od spolehlivých zaměstnanců okolních kamenolomů trhaviny na zhotovování náloží. První úspěšnou železniční destrukci na trati ze Svita do Pardubic připravil Varšavský na 17. duben 1945 v zalesněném úseku mezi pustou kamenicí a borovou. Ve 32. kilometru tratě položili nálož, která po nájezdu vlaku explodovala. Výbuch zničil lokomotivu, asi tři vagóny a několik desítek metrů železničního svršku. Po tomto úspěchu partizáni akci opakovali. 20. dubna na stejné trati, jen o kousek dál od místa první destrukce, ve 30. kilometru stejným způsobem opět vykolejili vlak, a zničili koleje. Oprava trvala téměř dva dny. Byla to významná dopravní komplikace v týlu německých vojenských jednotek, ustupujících pod tlakem Rudé armády z Brněnska. Major Orel prostřednictvím Františka Novotného požadoval však úplné a trvalé přerušení železniční dopravy mezi Poličkou a Skutčí. Partizáni zaútočili na trať znovu 2. května 1945. Výbuchem u Čachnova vykolejili přední část vlakové soupravy obsazené uniformovanou hitlerovou mládeží. Rozběsnění nacisté začali střílet kolem stojícího vlaku a pomstili se na pěti bezbraných lidech, které náhodou zastihli v blízkosti místa činu. Zajeli je a postříleli. Rozhodující diverzi připravili partizáni na 4. květen, za cíl akce zvolili tentokrát železniční most mezi Krounou a Otradovem. K tomu, aby vyřadili z provozu most, bylo zapotřebí zvlášť důkladné přípravy a silných náloží. Pláště na ně vykoval podle návodu varšavského kovář v záboří a u Antonína Novotného v České Rybné je naplnili asi 30 kg rozstavené trhaviny. Se třemi vlastnodučně vyrobenými minami v batozích. Odešel Varšavský se svými spolubojovníky na akci. Provázelo František Novotný a jeho synovec Stanislav. Stanislav Rejent a tři sověti z bývalých zajatců. Když přišli k mostu, zjistili, že nedaleko je utábořena nacistická vojenská kolona. Přesto toto zvýšené nebezpečí akci uskutečnili. Neobešla se bez obtíží. Nálože neexplodovaly najednou, takže bylo zapotřebí opravovat zápalné zařízení. Postupně partizáni přivedli k výbuchu všechny nálože, které dokonale rozmetali koleje a narušili most natolik, že trať zůstala nesízná až do příchodu rudé armády. 5. května 1945 kolem půl dvanácté v poledne zachytil novodný volání pražského rozhlasu o pomoc povstání. Opojen nadšením z vyvrcholení šestiletého národně osvobozeneckého boje šířil dál kolem sebe tuto novinu jako úplnou kapitulaci nacistických armád a tím do jisté míry zaskočil a zmátl německé i maďarské útvary, které byly rozmístěné po okolí. Vyzbrojeni pouze pistolemi a loveckými zbraněmi přispěchali Novotný a jeho nejbližší spolubojovníci do školy v České Rybné a odebrali zbraně skupině zastrašených německých důstojníků. Rychlost a údernost jejich počínání měla úspěch po celý den s kategorickým voláním je kapitulace, pokračovalo lidové povstání odzbrojováním maďarských vojáků. Během poledne odzbrojili povstalci na 160 nepřátelských vojínů a důstojníků. Současně vyrazili spojky do okolních vesnic, aby přinesli jiskru povstání dál. Přibližně v průběhu čtyř hodin složilo zbraně v České Rybné, v Miřetíně, Kutříně, Perálci a Vezderaze asi 1400 nepřátelských vojáků. Novotný spolu s Krysem začali vyjednávat o kapitulaci celé maďarské divize. Tuto iniciativu však záhy přenechali majoru Orlovi ve Svratce a sami se věnovali dalšímu rozmachu povstání. Pod vedením trojice Krys, Varšavský, Novotný získali povstalci během 5. května zhruba asi 1600 pušek, 72 samopalů, 140 protipancéřových střel, 165 pistolí, 4 kulomety, 2 minomety, velké množství střeliva a dalšího vojenského materiálu. Zbraně neprodleně přebírali zmobilizované revoluční oddíly a narychlo se s nimi učili zacházet. Současně se revoluční oblast zabezpečovala před nenadálým náporem nepřítele systémem barikád a na příhodných místech zaujímali postavení ozbrojené hlídky a obrané jednotky. V Rychnově chtěli místní povstalci zneškodnit jednotku německých vojáků, avšak vlastními silami na to nestačili. Teprve po příjezdu posily z České Rybné Němci po krátkém boji kapitulovali. Z boje u Rychnova přijeli zpět nejen vítězové, ale současně do střediska povstání přivezli i tři první zraněné spolubojovníky. Večer 5. května odjel František Novotný ještě do Proseče, aby přinutil velitele německého vojenského útvaru ke kapitulaci. Jednalo se tam o silnější jednotku pod velením majora. Ten požadavek novotného odmítl, takže parlamentář měl co dělat, aby nebyl zadržen a dostal se zpět. Příští den si vyžádal Josef Černý, organizátor povstání v Pusté Rybné a v Čachnově, zbraně pro posílení svého postavení. Při převozu zbraní do těchto vesnic narazili revoluční bojovníci na dvě nepřátelská auta, která v boji zcela zničili. Ráno 8. května odjel z České rybné nový parlamentář do Proseče, aby navázal na předchozí jednání novotného o kapitulaci jednotky Wehrmachtu. Na místě zjistil, že útvar je v pohotovosti a chystá se na přesun přes povstalecké území. U revolučních bojovníků to vyvolalo obavy. Chtěli proto jednotku zneškodnit stůj co stůj ještě předtím, než se dá do pohybu. František Novotný byl tu dobu vázán odzbrojováním autokolony u Měřetína. Byla to dobrá akce, Partizánům tam padlo do rukou 14 vojenských nákladních automobilů, dva autobusy pro přepravu vojáků, šest osobních aut a do zajetí převzali 134 protivníků. Výzbroj revoluční skupiny vzrostla o dalších 96 pušek, 64 pistolí a 4 kulomety. Během akce přijela za novotným spojka se zprávou o tom, že nepřátelský útvar z Proseče už postupuje k České rybné. Novotný nemeškal, a na jednom ze zabavených aut vyjel s družinou ozbrojenců vstříc nepřátelským kolonám. Na návrší u České rybné už potkal čelní zajišťovací hlídky nacistů. Znovu si vynutil jednání s majorem SS a požadoval zastavení přesunu a okamžitou kapitulaci jednotky. Němci opět odmítli. O kapitulaci chtěli jednat jen s pravidelnou armádou. Na jednání s partizány a povstalci nechtěli přistoupit. Novotný nechtěl rozhodovat na vlastní pěst. Odjel zpět za poručíkem Krysem do Měřetína, aby s ním společně posoudil vzniklou situaci. Za daného poměru sil neměli neskušení a nebycvičení povstalci naději na porážku silnějšího nepřítele v otevřeném boji. Domluvili se tedy na tom, že budou nepřítele co nejvíce blokovat, aby nemohl libovolně manévrovat, využívat své převahy a vnucovat svou vůli revoluční oblasti. Když zanedlouho přijížděl novotný opět k české rybné, začínala už přestřelka mezi rozvinutými rojnicemi Wehrmachtu a revolučními skupinami. Přes svou zjevnou převahu si nepřítel nedokázal vynutit průchod městečkem. V boji už také padli dva nepřátelé a osmnáct jich bylo zraněno. Ale také povstalci se neobešli beze ztrát na lidských životech. Po téměř dvouhodinovém boji ustali nacisté ve střelbě a také novotný dal pokyn k zastavení palby. Konečně museli Němci s novotným jednat. Kapitulaci sice nepřijali, ale museli uznat revoluční síly za rovnoceného partnera. Po zdlouhavém dohadování byl nakonec nepříteli dovolen průchod českou rybnou za podmínek, že bude postupovat nejkratší cestou, při přesunu nepoužije zbraní a upustí od vyhlašovaných represálí proti místnímu obyvatelstvu. Teprve poté mohl dát nepřítel pokyn k dalšímu pochodu. Ne na dlouho. U Myřetína zastavil kolonu poručík Chris a nastalo nové vyjednávání, v němž ani on nedosáhl konečného řešení. Němci ustupovali dál. Jistým příznivým výsledkem bylo to, že pod tlakem partizánů postupovali velice pomalu a zdaleka nedosáhli určeného prostoru. U Hlinska byli nacisté nakonec přece jen přinuceni složit zbraně. Závěr povstání 9. a 10. května 1945 byl ve znamení masového odzbrojování nepřátelských vojenských částí. Ty jednotky, které na výzvu partizánů nezastavily svůj postup, byly ostřelovány z lesů a měly velké ztráty. Ještě jednou prý se potkal František Novotný s velitelem jednotky z Proseče. Když byla situace už zcela bezvýchodná, opustil pan major své soukmenovce a hledal prostor pro snadnější a anonymní únik. Novotný s partizánem Vasilem ho nečekaně potkali na okraji lesa. Na výzvu, aby se vzdal a šel s nimi, odpověděl spupně a sáhl po pistoli. Civilista Novotný byl v tomto okamžiku přece jen rychlejší. SSáka předešel a zastřelil. Odzbrojování nacistů probíhalo až do 10. května odpoledne, než i na Prosečsko přijela rudá armáda a převzala tento úkol na sebe. Boj skončil, partizáni i povstalci si oddechli. Františku Novotnému vítězství nad nacismem přineslo zase jen záměnu jedněch starostí za nové. Jeho činorodá osobnost nemohla složit ruce v klín, zejména ne za situace, v níž revoluce přinášela příznivé podmínky pro nástup KSČ do čela politického života. S novotného jménem je tedy spojeno obnovení stranické organizace v České Rybné, i vytvoření revolučního národního výboru. Poté působil jako člen okresního výboru KSČ ve Vysoké mítě, jako obvodní tajemník KSČ v Chocni, anebo ve funkci předsedy mimořádné okresní věživovací komise. A když ho podlomené zdraví vrátilo zpět do České rybné, sotva se zotavil, se angažoval při rozvoji JZD z titulu předsedy vesnické organizace KSČ. Později, když došlo k ustavení základní organizace strany v družstvu, stal se jejím předsedou a pak také kádrovým referentem JZD. Ze svého komunistického přesvědčení nikdy neustoupil a vždy se hlásil ke svým přátelům v Sovětském svazu a k jejich socialistickému zřízení. Byl vyznamenán Československým válečným křížem 1939, medailí za chrabrost a dalšími podstami. Zemřel 24. listopadu roku 1972.